tady jako kapesničky. Jo, kapesničky asi musí čekat. Ingredient. To je plý, to pít Si bude nemůžu. plakat. Sůl. Citron. Právě, Hodně citrónu. Nemálo. Nelení, to je opravdu, to je normálně jak ufoň, to je neuvěřitelné prostě tohle. To lidi jsou schopní. To ještě nenapadne, co? Takový krásný nedělní ráno to bylo. Tady neudělám si pěknou nedělu. Až já mám tu nedělu vždycky takovou, ty vole. To nehraje. Začal to. No, tým. Je možno? Ať máte kulisu k tomu. Takže dáme si nejdřív pepsík na ruku. Nekecám, že by ho bylo málo, jo? Ježiši. Jistě, nikdo Pane- to nepodceňuje. To má ten efekt. Děláš. Dobré. Že se vyvrátíme k tomu. Já jsem to chtěl narubět. Teď tě první všupnout, Já vypít to a potom do podvádění, očí. hajzle. Tak, čau. Dár. Do chrapecku. Byl by ta hrazovka, že? Já bych si tam vysypal ten pecky do tečku. Já nemám slov. Už máš? Máme tu věc, mám zatím citron v oku. Ale vidím. Solího bulvu, ty. Pustí se mnou štrngnej? A jaký byl? Aragán. Chci skočit znovu? Peťo, dobrý? Jo, žiju. No to nedává, když šmečku. Víte se narulo? Spalí mě z toho krk. Děti, připadá ti to normální. Jsi chudina, chápu se prasata. Já jsem neměl takový. Výborný. Teplý jak chalky. Můžeme se bavit, když si, že Taky tepa.